Hledáte novou lásku? V HKO Křivoklátsko ji najdete. Zamilujte se do ráje jménem Amálie. Nachází se v srdci malebné přírody, obklopené lesy a rybníky v obci Ruda. Místě jako stvořeném pro milovníky klidu a pohody. Rozprostírá se na 9194 metrech čtverečních a nabízí vše, co si můžete přát. V loveckém stylu postavený dům s dokonalým interiérem zahrnuje 3 pokoje a 2 koupelny v prvním patře, 2 ložnice ve druhém patře a přízemí je obývací pokoj s kuchyní, špajzem, saunou, odpočívárnou, sprchou a toaletou. Technické zázemí zahrnuje moderní systémy vytápění, vlastní studnu a napojení na elektřinu. Všechny detaily domu od masivního dřeva přes kachlová kamna až po lovecké trofeje jsou pečlivě zvoleny, aby vytvořily autentickou atmosféru. Dům se nachází na konci cesty, kde budete mít absolutní soukromí a klid, a přesto je však jen kousek od Prahy, Kladna nebo Rakovníka. Venku nechybí posezení, toaleta, letní kuchyň s grillem, vinotékou a udírnou, rybářský domek s molem u vlastního rybníka. Rybník je plný spokojených ryb a nabízí tak nezapomenutelné zážitky při rybaření. Neváhejte a přijďte se podívat na toto kouzelné místo, kde se sny stávají skutečností. Ráj jménem Amálie čeká na své nové majitele. Budete to právě vy?